Nazdar lidi, Jarka Broky. Škvaříte si doma sádlo? Pokud ano, tak dobře děláte, protože škvařené sádlo domácí je lék na všechno. Co vy na to? Já nevím jak vy, ale já si krájím sádlo na malinký kousky, abych měla drobný škvařečky. A ne takový ty obrovský, jako se kupujou u řezníka, jo? To jsou z velkovýroby, ale já si dělám prostě domácí. Chci mít malý, tak musím krájet na drobné dílky. Chce to mít samozřejmě ostrý nůž. A když už jsem hovořila o té chuťovce, tak si k tomu přikrájím ještě cibuli. Po nakrájení dáme do jednoho rendlíku cibuli, do druhého dáme sádlo, to osolíme a přelejeme zhruba 1,5 deci až 2 deci vody a dáme vařit. Voda se nám postupně vypaří a dává se tam z toho důvodu, aby se nám sádlo nezačalo ze začátku připalovat. Poté škvaříme na mírném ohni, až máme takzvané sádlo prvního škvaru. To si postupně odebíráme a můžu vám říct, že to je to nejlepší. Dá se využít na všechno možné, nejenom na vaření, ale třeba dám příklad, měla jsem úraz, měla jsem sešitej prst a lékař mi dokonce řekl, mažte si to sádlem, protože jedině sádlo vám to uzdraví. Takže já používám i sádlo na takovéto věci. Ovšem ne kupované, ale vlastnoručně vyškvařené. A co s cibulí, kterou jsem si nakrájela? Já se vždycky nechávám část sádla druhého škvaru a dělám si takzvané cibulové sádlo. Je to velice jednoduché, protože cibuli zalijete vroucím sádlem, postupně ji v tom osmažíte a až vám začne zlátnout, no tak to slijete do sklenice a je hotovo. A tady už máme hotové výrobky. Sádlo prvního škvaru, sádlo druhého škvaru. Všimněte si rozdíl barev. Cibulové sádlo a samozřejmě smějí chybět škvarky. Ty jsou... Já je nelisuju. Ale když je vydávám z toho, z kastrolu, tak jenom vařičkou jakoby přitlačím na hranu a tím je jakoby vyždímnu trošku. Já nemám ráda zase takový ty... Někdo to lisuje. Prostě má to potom suchý jak prášek. Já mám ráda trošku, když jsou takový prokypřený tím sádlíčkem. A tady je cibulový sádlo a já jsem si ho namazala na chlebík. A to teď ochutnám. Cibulový. Výborný. Vyzkoušejte cibulový sádlo. A ještě tady mám na ochutnání normálně klasický sádlo s cibulej a pokmínovaný. Stačí to takhle připravit a trošku osolit a je to fakticky výborný. Kdo nejed, prohloupil. Je to na všechny nemoci, na všechny druhy a hlavně v zimě se zahřejete a nebojte se, že potom nějakým způsobem slousnete, protože po sádle se netloustne. Pamatujte si to. Po sádle jako takovém se neslousne a máte to i pro váš organismus, je to zdraví. A řekne vám to každý doktor. Ale ne nějaký takový ten pochybný. Správný doktor vám řekne, že sádlo je zdraví. No jasně. Takováhle dobrá krvně se musí zapít dobrým pivcem. Dělejte, jako to dělá Jarka Broky. A budete zdraví na 3 prsty. Čau, Jarka Broky. A škvařte.